Kuba, Luděk Zelenka, Petr Švancara, Jaroslav Belada, Jan Koller, Karel Tvaroch a Petr Vondráček. To je kompletní soupiska. Poprosím potlesk pro aktéry dnešního utkání a tým Real to Praha. Poslední zástup bude se 17. Jan Rajnoch, prosím vás. 17. má Honza Rajnoch, kdybyste to někdo nevěděli, tak Jan Rajnoch má 17. Je to dres, který měli už 3 hráči na sobě, ale on řekl, ten je můj, přijel jako poslední a vzal se 17.